Nazdar lidičky, vítám vás u dalšího vlogu, který už jsem ani zapomněl počítat. Zapomněl jsem i dny, které jsou v tyhle dietě, každopádně tak nějak se u mě daří. Začíná být hezky, podívejte, i Aleš normálně vytáhnul ven s prdělkou, s Verunkou na procházku po tréninku, takže berte si příklad, že i já takový líňák, ty vodo, jde prostě od počítače, od klientů vstane a jde ven. Využijte toho, že hezky, mazejte ven, běhat, uklidnit se, kouknout se do přírody, pokud možno, že jo, a prostě udělat si zase něco jiného, než bylo doteď. Kupy sněhu, hnus, a kardio ve fitku, hnus. Takže se hlavně hejbejte, ať to hubne, dělejte něco jiného, ať vás to malinko natchne zase, ať vás to malinko baví, no a budeme pokračovat v tomhle tom vlogu, který bude hrozně nabitej, že jo. Dneska si budeme povídat o tom, jak efektivně zhubnout, takže řeknu vám takových pár hlavních klíčů, jak na to. A potom si ukážeme dva nové suplementy, které máme. Jdeme se teda na to podívat. Přemístění k tabuli. Hnedka teď. Dneska si v tomhle tom vlogu budeme teda přednostně povídat o tom, jak zhubnout. Pokud to ještě nemáte vychytaný, jste v super summer a snažíte se spálit ty tuky, jak to jenom půjde, tak tady mám pro vás takový základní věci, na které byste se měli soustředit, pokud chcete prostě zhubnout. Jednoduše zhubnout a nedělat to špatně, neskazit si metabolismus, vybudovat třeba i nějakou tu svalovou hmotu, zlepšit se silově, abyste to prostě zvládli i dlouhodobě bez nějakého selhání, což je cíl. Za měsíc umí nějakou hladovkou schodit každý trošičku, ale vydržet to dlouhodobě, to je právě občas trošičku voříšek. Tak jo, nějaký zkušenosti mám samozřejmě ze sebou, nějaký zkušenosti většinou s klientama, takže podle toho se budeme o tom tady dneska bavit. Tak jo, jak zhubnout téma dnešního videa. Za prvý, existují tady klasické diety, které můžete různě vidět po internetu. Je nějaká z nich lepší, je nějaká horší, je nějaká prostě úplně nejlepší ze všech. Bohužel tady to bude dost o individualitě. Krásně jsem si to přeškrt teďka, ale to nevadí. Individualita hraje obrovskou roli ve všech těchto věcech samozřejmě. Proto prostě nejde napsat tehle ten jídelníček, tehle ten trénink, tady ho máte všichni a všichni teďka zhubneme. Proto mám práci, proto mě oslovují klienti, proto se s nima snažím pomocí kontrol individuálně sestavit nějaký plán, improvizovat, makat a tak dále, tak dále. Takže všechno tohle, co budu říkat tady, bude prostě takový základ, který si potom budete muset upravit pro sebe, protože individualita hraje roli. Druhý diet. Je tady spousta druhů diet. Je tady low carb, to znamená třeba s málo sacharidama. Je tady low fat, s málo tukama. Jsou tady prostě třeba nějaký veganský, jsou tady prostě keto diety, jsou tady sacharidové vlny, jsou tady spousty druhy diet a většina z nich prostě pak hlásá na internetu, samozřejmě jsou nejlepší, že vy potřebujete, že je to základ, že je to nejjednodušší, nejefektivnější a stojí to 17 831 korun. Neexistuje nejlepší dieta, neexistuje nejhorší dieta, lepší dieta bude podle toho, co zrovna vám bude sedět, co vám bude vyhovovat, co zvládnete prostě třeba vydržet dlouhodobě. Obecně byste měli v každé dietě držet nějaký systém, držet se ho, zuby co nechty, poslouchat svoje vlastní tělo a pokus omyl metodou, prostě zjistit, co vám sedělo, na čem jste se cítili dobře. Každý má totiž nějaký jiný hormony, každý má jinou genetiku, každý má prostě jiný styl a musí se přizpůsobit tomu nějakému danému stylu. Podle toho se třeba potom odvíjí makra. Bílkoviny bychom, protože jsme velký bodybuildři, superhumani, měli mít nabakaný. Tak to znamená 1,6 až 2,25 gramů na vaši váhu. Opět nemůžete to třeba počítat, pokud jste 150 kg týpek, 170 cm vysoký, tam to pro vás platit nebude. Bílkovin bude malinko míň. A tak dál. Pro holky je to potom malinko nižší. Takže bílkoviny vždycky bychom měli mít třeba vytažený vysoko. Potom záleží, co si vyberete za tu speciální dietu. Pokud si vyberete prostě sacharidový vlny, nějak se vám to bude měnit, pokud si vyberete low fat nebo low carb, prostě budete mít podle toho nějak vyváženou stravu, abyste dosáhli nějakých rozumných kalorií. Neměli byste nikdy být vždycky hodně, hodně, hodně v mínusu. Existuje nějaký střed kalorií, který byste měli zjistit. Není to výpočet bazálního metabolismu, není to to, co vám řeknou nějaký fitnessácký hodinky, není to, co najdete na internetu, je to taková věc, kterou musíte pokusem a omylem, kontrolama, výsledkama, zkušenostma získat. Prostě mít nějaký režim, zjistit, jak jste se na nějakých kaloriích odhadem prostě zlepšili nebo zhoršili a podle toho vycházet.
scházet. To je hlavní cíl, co se prostě taky snažím dělat s klientama a já třeba u sebe teďka poznávám, že je to jiný, než to bylo minulý rok, jo. Minulý rok jsem třeba prostě se asi víc hejbal, nebo co, já nevím, byl jsem mladší o rok, ať už jsem starý dědek, takže tentokrát už třeba musím mít jiný kalorie než minulý rok, proto třeba první týdny mě to teďka s hubnutím trošičku vázne. Já jsem malinko zklamaný, ale hold, musím si aktuálně, protože bydlím mi teďka na jiném místě, mám malinko jiný režim, musím si individuálně najít to, co mě hold sedí, takže prostě to budu muset zkoušet, testovat a ne, že si spočítám na internetu něco a bude to super. Takhle to bohužel není. Takže když si zjistíte nějaký kalorie, které jsou dobrý, budete malinko v nějakým deficitu, budete sledovat výsledky, bude to všechno hubnout, budete v pohodě. Bílkoviny máte nahoře, protože chceme podporovat svalovou hmotu, potřebujeme mít stavební kámen, budovat, zlepšovat se a tak dál. A potom musíme zjistit, jestli nám sedí víc sacharidy, jestli nám sedí víc tuky, jestli nám sedí kombinace, jestli to musíme střídat, jestli před tréninkem nebo po tréninku nebo po ránu bude low carb a v obráceně bude low fat nebo něco takového. Je tady spousta super teoretických pravidel, každopádně praxe bývá vždycky malinko jiná, takže prostě zkoušejte. To, že se obecně říká nějaké, že třeba rána by měly být s tukama, večer bys měl být s tukama, okolo tréninku bys měl mít sacharidy, před tréninkem bys možná neměl mít sacharidy, to je všechno super. Ale opravdu v rámci spolupráce s klienty jsem dospěl k názoru takovým, nebo ke zkušenostem takovým, že každý je jiný. Teorie může být jakákoliv, ale každý je jiný, každý mu bude sedět něco jiného. Takže nedržte se nějakých obecných těch pravidel, vyzkoušejte, co vám bude sedět. Aby tyhle tři potom makra dali dohromady správné kalorie, podle toho si to nějak musíte vychytat. Zároveň měli bychom mít kvalitní potraviny, které naše tělo dobře zpracuje, budeme mít dobrý trávení, nebudeme nafouklí, nebudeme prdět, nebudeme zahlcený, nebudeme překyselený, nebudeme mít prostě tyhle ty kraviny v těle, které budou akorát organismus zatěžovat. Musíme dobře trávit, musíme jet, musíme se cítit dobře, musíme mít kvalitní potraviny v rámci minerálů, vitamínu, aby nám nestřílel inzulin, aby prostě jsme nepřetěžovali tělo. To znamená, žádný spálený věci, žádný super nekvalitní transmastní kyseliny, žádný prostě super rychlý sacharidy bez nějakých minerálů a vitamínů. Pokud možno třeba co nejméně zpracovaných nějakých věcí, pokud možno nějaký rozumný příjem vláknin, aby jsme neměli málo nebo moc, aby jsme měli normální to trávení a tak dále a tak dále. To je bohužel všechno tohle dost individuální, ale musíte se s tím nějak poprat. Jinak bohužel neuspějete, anebo uspějete jenom na začátku a pak prostě skončíte. Bohužel, jo? Takže vyberte si dietu, která sedí vám, bude založena na správných makrech, na dobrý kvalitě potravin a potom už si kravinky okolo, jaký rozložení tuku, sacharidů a frekvenci jídel vyřešte podle sebe. Druhá věc, kterou potřebujeme, abychom správně zhudli, je energetický výdej, protože tady tohle jsme do sebe něco přidali, budujeme, regenerujeme, fungujeme, tak potřebujeme ve svalu v kalorickém deficitu, to znamená, potřebujeme mít energetický výdej. Energetický výdej splníme několika různýma disciplínama, buď je to klasický, tvrapný kardio, který považujete tak, jakože vyběhnete a děláte ho, i když vás nebaví, to znamená běhat, kolo, rotopet, Stairmaster, různý takovýhle nekonečný aktivity, kde prostě děláte nějaký pohyb, hýbete se, pálíte kilokalorie. Všechno je super, spálíte ty kilokalorie, zlepšíte fyzičku, zlepšíte zdravotní stránku věci, protože budete víc cirkulovat krve, vy prostě budete schopnější, výkonnější. Za mě není žádný problém. Můžete i sportovat, hrát hokej, florbal, tenis, já nevím co, prostě u něčeho, co se... kde se hýbete a pálíte kalorie, jste aktivní, opět výborná věc, sportem ku zdraví, nedělejte věci, kde se zlomíte a budete pak muset mít půl roku pauzu. Dělejte něco, co vás opravdu baví, kde zvládnete ten pohyb udržet dlouhodobě, protože big picture, dlouhodobost je tady klíč. Nedělejte něco, co zvládnete udělat pětkrát za dva týdny a potom jste skončili a vykašlete se na to. Střídejte věci. Kombinujte to nějak rozumně, heat cardio, kardio, všechny druhy kardio, do toho nějak sportujte, dělejte kravinky, hýbejte se, neležte doma u kompu a nečekejte, že samo to prostě nějak zhubne. Ne, potřebujeme dobrou dietu, potřebujeme dobrý, kvalitní, udržitelný, individuální opět výdej, protože každýho bude bavit něco jiného. To, že mě třeba baví teďka jít ven běhat, že si jdu zaboxovat na VR-ko a jezdím na rotopedu, venku tady skáču prostě, to je moje věc. Vy můžete být člověk, který třeba prostě rád plave a hraje fotbal. OK, super, je to na vás, je to jedno, makejte, hejbejte se, vydávejte energii. Třetí věc, kterou potřebujete, jsou hormony a funkce těla mít na dobrým levelu. Tady je to občas velmi, velmi složité, protože tyhle dvě věci 95% populace naprosto stačí, pokud vychytají,
bude to všechno fungovat. Každopádně pak se tady najde 5% lidí, kteří můžou tohle to dělat, můžou se u toho pozabíjet, ale prostě budou hubnout blbě. Je to tak. Opravdu neplatí pro všechny lidi na světě, že stačí se hýbat, stačí dobře jíst a zhubnete. Prostě ne. Není to tak. Spousta lidí má hormonální problémy, kde prostě vaše tělo si řekne a konec, srát na nějaký výdej a příjem. Já jsem nastavený tak, že prostě na to kašlu. Mám buď třeba nějaký štítný žlázy, mám prostě špatný testosteron, estrogen, mám prostě špatný nějaký hormonální rozhozený funkce, kdo ví, díky čemu genetika, špatný režim doteď a tak dál, nějaký nemoci a podobně. Prostě občas je to na houby. Takže když máte nějaký takhle problémy, je možná dobrý zajít si za doktorem, zkusit si, jestli fakt nemáte tu štítku, protože to častý u holek okolo 25 třeba, můžete mít prostě i další nějaký problémy. Samozřejmě nemusí to být vždycky takhle hrozný a existuje pár normálních věcí, jak ty hormony zlepšit. Samozřejmě správný, tvrdý trénink, který je normálně plánovaný, kde budujete svalovou hmotu, dáváte si do těla, útočíte na tělo nějakým jiným způsobem než obyčejným kardiem, je velmi dobrá věc, pomůže to zlepšit testosteron, pomáhá vám to zlepšit metabolismus, pomáhá vám to být prostě větší mašina a obecně správný trénink je velmi, velmi důležitý pro nějakou hormonální rovnováhu. Spánek. Jedna z nejdůležitějších věcí v našem životě. V okolo 8 hodin bychom měli spát. Čím spíme míň, tím více riskujeme zvýšené špatné hormony, snížené ty dobré hormony a prostě tělo může začít stagnovat, může začít bojovat, může se zhoršovat všechno ohledně tohohle z toho a tohohle z toho a to nechceme, když už makáme naplno, držíme nějaký diety, je jednoduchý spinkat hodně, aby to naše tělo odměnilo, fungovalo dobře. Za další, správná strava může ovlivňovat hormony. Někteří lidi prostě budou mít hormony nastavený tak, že prostě budou muset mít ty tuky zvýšený. Někteří lidi budou muset mít zvýšený sacharidy. Někdo prostě bude muset mít nějaký konkrétní druh nějakých potravin, které budou v pohodě, jejich tělo je zvládne. Hormony můžou být i taková věc, jako je třeba špatná citlivost na inzulin, to znamená, musíte třeba například opravdu v některých časech anebo na nějakou dobu používat opravdu kvalitní sacharidy, anebo naopak třeba snížit počet sacharidů, nebo naopak například hrotit opravdu časování sacharidů okolo tréninku, abyste tu citlivost zlepšili, protože podobné hormony, když vám tělo nebude zpracovávat nějaké věci, bude bojovat s ním a budete ho přetěžovat, opět není to dobrá věc a tohle z toho v nějakým dobrým režimu, který má mít výsledky, nechcete. Správný příjem tuku. Spousta lidí třeba například zase dělá chybu, že má tuk omezený na minimum. Tělo potřebuje tuk. Testosteron bude snížený, hormony prostě budou snížený, když nebudeme mít dostatek tuku a podobný detaily, jo? To prostě pozor na to, potřebujete zároveň i dobrou stravu, abyste zlepšovali hormony. Potřebujete dobrý režim, což třeba spousta lidí opět taky dělá. Přes týden stává ve 3 hodiny, po víkendu spí do 12. Vaše spánkový režim je rozhozený, vaše tělo neví, kdy má vylučovat kortizol, kdy má vylučovat adrenalin, kdy má vylučovat testák a prostě neví, je to rozhozený, je to špatně. Snažte se spát co nejpříjemnějc, abyste srovnali hormony. Voda, potřebujete pročistit tělo, nesmíte být potřebujete detoxifikovat vaše tělo, nesmíte být plný škodlivých nějakých látek, potřebujete teda pěkně vyfiltrovaný tělo, voda je základ života, že? A tohle z toho všechno je teda opět individuální, každý potřebuje jiný množství tohohle z toho a je to velmi těžký na to přijít. Nezávidím vám, já už jsem si na své věci přišel, i když se měněj, vím už nějak i ze spolupráce s těma klientama, jak na různé věci přicházet. Prostě je to masakr, není to jednoduchý, většina z vás to bude mít v pohodě, někdo to bude mít těžší. Každopádně hlavně se lidi nevzdávejte, zvládněte to, makejte jako svině a dosáhnete svých cílů a já vám hrozně moc držím palce. Yes! Ha! Ještě než to zabalíme a když jsme u toho spalování, teda ještě než to zabalíme a půjdeme na trénink, tak tady mám dva nové přípravky. Mám tady Fat Burner, což je spalovač, náš nový produkt. Můžete si koupit na alešomg.cz nebo na fitnessdk.cz. Tyhle ty věci hubnutí samozřejmě pomoci mohou, pokud máte všechno to, o čem jsme se bavili předtím, naprosto dokonalý a pak tyhle ty věci opravdu můžou dodat další nějakou šťávu, malinko pomoci různým věcem. Každopádně jako vždycky suplementy rozhodně zázrak nejsou, blbý, co když to říká člověk, který ten suplement vydává, vyrábí. OK, máme teda nový spalovač, jednoduše vám řeknu, co v tomhle tom je, co byste tam mohli od něj čekat a samozřejmě doporučuji vyzkoušet. Každopádně, kdybyste chtěli něco extra super lepšího, Rise and Shine
lepší. Podobné látky už tam má snad kromě karnitinu a bílý vrby, plus má tam ještě něco navíc. Každopádně tady třeba není teda kreatin, není to v prášku, takže pokud vám vadila chuť a máte rádi pilulky tohle, a třeba jenom přímo spalovač, tak tohle to je věc pro vás. OK, karnitin. Nejsem obecně fanda karnitinu, myslím si, že tělo ho má dostatek, umí si ho samo vyrobit. Každopádně, co jsem našel na internetu a kolega to tam prostě narval, že já jedinej nejsem výrobce těla těch suplementů, tak měl by snižovat čpavek v našem těle, což je super věc, měl by zlepšovat kvalitu spermí, takže pánové, měl by zlepšovat glukózu v krvi, snižovat, což znamená acetylostan inzulin, paráda, měl by snižovat únavu, měl by podporovat hubnutí, pokud máte nedostatek L-karnitinu, jo, a měl by snižovat tlak a měl by pomoci budování svalové hmoty. Každopádně na tohle to byla nějaká evidence pouze u starších osob, u normálních sportovců nic moc. Bílá vrba podporuje spalování tukové hmoty, snižuje stres, pomáhá od bolesti hlavy, měl by pomáhat s revma a měl by zlepšovat prostě zdraví našeho srdíčka. Kofein a synefrin, to jsou takový obecný stimulanty, které vám pak budou zabraňovat spát, takže před spaním tenhle ten produkt nic moc. A mělo by vás to nabudit. Mělo by vám to zlepšit soustředění, mělo by vám to zlepšit výkon, rozumíte, neznáte bolest, a mělo by to pomoci spalování tuků, což znamená nějak, mělo by to podpořit oxidaci tukové tkáně, to znamená rozklad, využití, rozložení na energii a dopravu do vašich svalů, když jedete pořádný pecky, rozumíte, třeba na biceps nebo něco takového. Čaj má podobné funkce jako kofein a synafrin, ještě k tomu je to antioxidant. Dál máme tam i pepřik, který zvyšuje efekt všech těchto uvedených spalovačů, teda těch látek, který jsem tam měl. No a druhý produkt je Tribulus. Hele, ještě to není. Už dobrý. Tribulus Ultra, to je produkt, sakra, nevzal jsem si ho, vypadá takhle krásně. Tribulus Ultra je to health booster. Není to testosteron booster. Nejsem jako všichni na internetu, kteří budou chtít tvrdit, že když si koupíte tohle 17 kg svalové hmoty do 3 dnů, garantovaně, tak takhle to bohužel nefunguje. Tribulus Ultra je složený ze selenu, zinku, tribulusu, maci a podobných takovýhle látek. Jo, to bude skoro všechno, každopádně řekněme si, co víme o Tribulusu opět. Já osobně třeba nejsem úplně velký fanda Tribulusu, každopádně dostali jsme to na nabídku, prostě někteří z vás to chtějí a musíme se vám věnovat, přece ne? Není to o tom, co chci já, ale je to firma pro vás, pro lidi, že někteří z vás máte, co jste chtěli. Mělo by to teda údajně zlepšovat testosteron, což podle mě jako úplně není pravda, neexistují na to žádné větší studie. Opět leda u nějakých starších lidí, byly nějaké úspěšné testy na zvířatech a potom pokud máte prostě nějak díky nemocem snížený testosteron, tak vám tato věc může pomoci dát to do normálu. Ne, že budete šestkrát větší Arnoldové, Schwarzeneggerové. Mělo by to podporovat zlepšené sexuální libido, to znamená, že chcete skočit víc na partnerku. Mělo by to pomáhat oproti nebo snižovat cholesterol v krvi, cukr v krvi, což se hodí. Mělo by to pomoci s odvodněním, to znamená regulace vody v podkoží, nějaká detoxifikace, super. Soustředění, klid by měl být lepší po suplementaci tohohle z toho, což se některým lidem jako třeba já hodí. A mělo by to snižovat bolest, což bylo dokázáno na studii na krysách. Takže pokud jste krysy, rozhodně Tribulus je pro vás. Je tam pak teda ještě maca, která má podobné věci, podobné účinky jako ten Tribulus terrestris, myslím, to takhle nějak jmenuje, kotvičník. Mělo by to zlepšovat sexuální libido, všechny tyhle ty věci, jo, žádný suprekt a potvrzený tvrzení, že by to mělo zlepšovat testosteron. Proto se tenhle ten produkt, tady jakoby pod tím názvem máme napsáno health booster, to znamená booster na zdraví, jakoby, že jo, ne nějaký testosteron booster. Tyhle ty věci teda můžete zkusit, vyzkoušet, třeba něco poznáte, doufám, že vám pomůžou a jdeme teda konečně k tomu tréninku. Dneska trénujeme kozičky a tricepsy. Jdem na to! Yeah.
some change just to call you mine.